Vítejte zpátky u Karolek. Dnešní pohádka se jmenuje Alchymista Bylinka a lesní království. Jak už to tak v našich pohádkách bývá, v malé vesničce hned vedle obrovského, rozlehlého, hlubokého lesu byl maličký domeček. V tom domečku bydlel místní alchymista. Pan alchymista velmi rád kombinoval všechny možné tekutiny a prášky. Tak, jenom to tady naleju, trošku přidám. Super, to bude super. Experimentoval, až občas se stěny jeho domu zatřásly. Tak to se mi povedlo. Opatrně, pane alchymisto, ne, že si zase odpálíte svou střechu. Nebojte se, pane sousede, dneska se mi to snad nepodaří. Byl to velmi vědecký typ. Věřil jenom tomu, co viděl, nebo co si mohl přečíst, nebo co mohl svým experimentem dokázat. Byl velmi chytrý a často se zdálo, že snad věděl úplně všechno. Pan alchymista byl vysoký, trošičku bacolatý, tváře měl červené a na očích měl kulaté brýle. Vlasy měl špinavě blonďaté, rozcuchané a kudrnaté. Rád nosil plátěné kalhoty a červenou vestičku, pod kterou měl bílou košili. Jednoho dne se vydal do hlubokého lesa, který měl za svým domem. Často tam chodil trhat bylinky, které potřeboval do svých lektvarů. Dneska potřebuju jenom borůvčí a pak hned musím běžet zpátky, protože potřebuju dodělat ten lektvar. Les to byl opravdu obrovský. Táhl se tak široko daleko, že ho ani pan alchymista nikdy pořádně neprozkoumal. Pan alchymista procházel po lesní cestičce a zvědavě se rozhlížel kolem sebe. Kdežto náhle za sebou uslyšel podivný šepot. Rychle se otočil a rozhlédl se kolem sebe. To není možný, že by tady na mě někdo mluvil, vždyť jsem tady v tom lese úplně sám. Nevěřícně se rozhlížel kolem sebe a snažil se mezi stromama spatřit někoho, kdo na něho mluvil. Jenomže nikoho neviděl. Otočil se a pokračoval dál v cestě. Jenomže hlasy pokračovaly. Slyšíte nás? Slyšíte nás? Pane alchymisto. Pan alchymista se zastavil a vzhlédl ke stromům, které se kolem něho vysoce tyčily. Skoro měl až pocit, že na něho mluvili oni. To není možný. To jsem nikdy nečetl. To vědecky není dokázaný, že by stromy mluvily. Jenomže šepot kolem něho neutichal. Právě naopak. Čím víc začal pozornost věnovat stromům kolem něho, tím větší šepot byl. Pane alchymisto, slyšíte nás? Slyšíte nás? Na vás mluvíme. Slyšíte nás? Na vás mluvíme. Pan alchymista začal kroutit hlavou. Stromy přece nemluví. Zakroutil hlavou, zapomněl na to, že potřebuje borůvčí a začal z lesa utíkat. Pelášil o 106, až vběhl zpět do svého domečku. Zhluboka úlevou vydechl. Asi se mu to muselo zdát. Vždyť stromy přece nemluví. To pan alchymista moc dobře věděl. Vždyť on přečetl snad všechny knížky široko daleko. Nicméně, když v noci se snažil usnout, pořád nad tím musel přemýšlet. Byl přesvědčený, že se mu to všechno zdálo. Ale když byl v tom lese
a slyšel ten šepot, měl skoro až pocit, že to bylo opravdový. Měl tolik myšlenek ve svý hlavě, že vůbec nemohl usnout. Pořád se převaloval a přemýšlel nad tím, jestli se to opravdu stalo nebo jestli se mu to zdálo. Nakonec to nevydržel a hned druhý den ráno se vydal zpátky do lesa. Tentokrát chtěl zjistit, jestli na něho stromy opravdu mluvily. Jenom co do lesa vešel, šepot se nesl vzduchem. Ano, já vás slyším. Jenom co to řekl, stromy začaly tančit ve větru. Pane alchemisto, vy nás slyšíte? Ano, slyším. Já vás slyším. Kdo to na mě mluví? To jsme my, stromy. Potřebujeme od vás pomoc. Pan alchymista byl velmi nervózní. Stál tam obklopen stromy, kteří na něho mluvili. Vždyť to bylo vědecky nemožné. Hlava mu to nebrala, ale neměl na výběr. A jak potřebujete pomoc ode mě? Máme tady jeden strom, který s námi přestal komunikovat. Moc se o něj bojíme. Zkusili jsme už úplně všechno. Poslali jsme mu vodu, poslali jsme mu živiny, ale on pořád ne a ne odpověděl. Dokonce jsme kolem něho nechali vyrůst krásné květinky, abychom ho rozveselili, kdyby byl náhodou smutný. Víte, pane alchemisto, i stromové můžou být občas smutný. To jsem nevěděl. No a chcete mi ten strom ukázat? Ano, my vám ho ukážeme. Pojďte s námi. A stromy svým potácením v lehkém větru dovedli pana alchymistu až k jednomu stromu, který byl obrovský, měl silný kmen a byl tak vysoký, že pan alchymista ani nedohlédl na jeho korunu. Nicméně, čeho si pan alchymista ihned všiml, bylo, že kmen stromu měl několik obrovských boulí. Vypadalo to, jako kdyby se jeho kmen rozpínal na několika místech naráz. Protože byl pan alchymista tak sečtělý a velmi chytrý, hned věděl, co má před očima. Ano, tohle už jsem někde viděl. Četl jsem to v encyklopedii stromů. Tento strom je nemocný. Potřebuje medicínu. On je nemocný, náš strom je nemocný. Vrátím se domů a připravím pro něho lektvar. Pan alchymista se sebral, na nic nečekal a rozběhl se zpět domů. Rychle našel svoji encyklopedii stromů a nalistoval stránku, kde si vzpomněl, že podobnou věc viděl. Netrvalo to dlouho a už připravoval speciální lektvar, který by strom mohl vyléčit. Trošku přidám. Tak. Když vše dokončil, vrátil se zpět do lesa a pokapal nemocný strom pár kapkami ze svého lektvaru. A čekal, co se stane. Náhle strom před nima se zhluboka nadechl. Děkuju, neznámý muži, pane alchymisto, byste mě zachránil.
Stromy kolem pana alchymisty se začaly nadšeně potácet. Děkujeme, pane alchymisto, že jste nám pomohl, že jste nám důvěřoval s naším problémem. Zkoušeli jsme mluvit už na tolik lidí a nikdo nevěřil, že stromy mohou mluvit. Vy jste byl první, který nás vyslyšel. Moc děkujeme. Za to, že jste nám důvěřoval, my vám něco ukážeme. A stromy se opět začaly potácet ve větru a pomálu vedli pana alchymistu lesem, až ho dovedli k malému údolí. Co se mu před očima naskytlo, nikdy předtím neviděl. Dole v údolí byly malé domečky z mechu, z kořenů stromů, z hub, z borůvek a mezi nimi se proplétaly malé víly a usměvaví skřítkové. To, co pan alchymista viděl, bylo magické lesní království. Pan alchymista tohle v životě neviděl. Vždyť on se řídil jenom vědou. I věci, které nejsou prokázané, mohou existovat. A následovat svoji intuici je vždycky to nejdůležitější, co můžeme udělat. Jaké štěstí pan alchymista měl, že svůj pocit místo faktů projednou následoval. Jinak by nikdy nepomohl stromům a oni by mu potom nikdy neukázali magické lesní království. V magickém lesním království začali panu alchymistovi přezdívat pan alchymista Bylinka. Vždycky, když od něho potřebovali nějakou vědeckou radu, přišli za ním pro pomoc. On a všechny stromy v celém lese se stali velmi dobří přátelé. Jak se ukázalo, stromy toho měli tolik, co mu říct. Byli tak chytří a moudří a pan alchymista Bylinka s nimi moc rád trávil čas, protože se vždycky toho tolik nového dozvěděl.